Ve dnešním díle podcastu je mým hostem Eva Kozáková. Eva působí na psychedelické klinice Psion a dnešní rozhovor je první ze dvou částí ve spolupráci právě s klinikou Psion. V prvním díle se víc soustředíme na psychologický obsah a ve druhém díle se společně se Standou Milotinským budeme bavit právě víc o psychedelicích. Eva kromě toho působí i jako psycholožka a neurovědkyně v Národním ústavu duševního zdraví. Je to velmi milá a inteligentní žena, co byla podle jejich vlastních slov poprvé před kamerou. Já jsem přesvědčený, že to vůbec nebylo znát a byla fantastickým hostem. Povídali jsme si o emocích, o lidské racionalitě, současném boomu sebediagnostikování, o závislostech, terapii, ale i o funkčních mechanismech, jak pomoct sám sobě i ostatním. A teď už pátý díl podcastu s Evou Kozákovou. V přípravě na dnešní díl jsem tak vždycky začínám ty díly v podstatě nějakým citátem nebo něčím, co tak jako naladí hezky to povídání. A dneska zrovna jsem narazil na takový citát, který vlastně říká, že to, co člověka, dá se říct, nejvíc bolí v depresi nebo v nějaký ty úzkosti, není vlastně ta skutečná bolest toho, co se stalo, ale v podstatě to úsilí, který vynakládá na to, aby vlastně působil strašně v pohodě na všechny ty lidi. Takže do jistý míry ty věci v sobě prostě drží a je to takový ten výraz toho klauna, který si přemaluje prostě ten úsměv, že jo, a pod tím jsou jakoby ty slzy. Myslíte si, že jedna z těch věcí, která, nebo dá se, jestli jako souhlasíte nějak s tím citátem, a jestli si myslíte, že jedna z těch věcí, která na těch depresích a vlastně na těchto těch psychických problémech, které lidi mají, je jedna z těch nejtěžších, je právě to, že, to vlastně, že tomu nedáváme vlastně průchod ven. Určitě, no. Tohle je jakoby blokování, prožívání si myslím, že je jakoby hrozně důležitý a častý. Že je to jako jednak ta nějaká izolovanost, která tím vzniká, jo? Že člověk vlastně tím, že to nedává ven, tak se nemůže na někoho napojit, tak vlastně vytváří už samo o sobě takový jako vězení. A pak i to, jakým způsobem on sám sebe dál kritizuje. Takže nejenom jako mi připadá, že to, co prožíváme, ale ještě jak si to dál interpretujeme. Mm-hmm. To určitě s tím souhlasím. Sám vím, že ve svých nějakých jako temnějších obdobích vždycky pro mě bylo, jak se člověk držel v sobě, tak pro mě byl strašně těžký. Cokoliv se mi povedlo, tak to vlastně bylo jakoby check prostě, jako samozřejmě se mi to povedlo, muselo. Jo. Ale jakákoliv odchylka vlastně od toho jakoby perfekcionismu, tak vlastně jsem si strašně osvojil sám k sobě, že vlastně, jak kdyby mě definovalo to, že tady, nevím, jsem někomu napsal e-mail a neskladal jsem se s odpovědí, ze kterou jsem chtěl vlastně. A bylo to, jak kdybych jako já vlastně na tom selhal. Mm-hmm, takže takový to zaměření na to, jak by to mělo být. Že si vytváříme takovou představu, jako jak bychom měli působit, jak by ostatní se měli chovat k nám ideálně. Takže tohle přesně jako zužuje ten svět, jo, toho, jak ho můžeme zažívat. Takže už tady tohle. Když se podíváme vlastně na mladý lidi, že jo, teď stoupají studia, všechno tohle, k depresi se čím dál víc týká prostě mladých lidí. A my můžeme spekulovat o tom, co zatím stojí, jestli to může být ten bič, který upletáme na vlastní mozky prostřednictvím jako sociálních sítí a těchto z těch rychlej prostě dopaminových těch. Můžeme se bavit, jestli je to o tom, že ty sociální sítě nám v podstatě umožňují tvořit si takové jako paralelní osobnosti. Kdy vlastně ten člověk si dělá vlastního PR agenta a prezentuje život, který sám ví, že není pravda, ale ty lidi vlastně reagují na tu vaši clonu, kterou jste na to dvojníka, který jste si vytvořila, a vy vlastně sedíte doma a říkáte si, já vlastně nejsem až tak skvělej, nebo minimálně nejsem tak skvělej, jak se prezentuju, že jsem. Tohle nějaký moje střípky z mého prostě života, který vypadají nejlíp. Nebo co si tak jako myslíte, že u těch mladých lidí jsou ty původy právě těchto jako zvedající se, taky ty tichý jako epidemie, prostě deprese samozřejmě. Může v tom souviset i covid a tyhle ty věci, že jo, určitě, nějaká ta izolace. O tom se hodně mluví, ale jasně. Ale co vidíte vy, tak jako za tři důvody, které vás napadá jako první? Tak nevím, jestli dám takhle tři, ale určitě i to, co popisujete, si myslím, že v základu je vlastně taková jako touha po přijetí. Jakoby, jo, být milovaný a nějak vnímat to ocenění. Takže ještě když jako je to nějaký období, kdy se člověk hledá, že jo, ta puberta, že si vlastně tu identitu vytváříme a není moc se čeho chytit, hlavně pokud ty jako reální kontakty a vztahy se víc přesouvají do toho virtuálního prostředí, tak jako tou
měrnou jednotkou je počet lajků a komentářů. Takže pro některé lidi jako tohle, že jo, je jako sytící, protože to je nějaká konkrétní hodnota, kterou můžu sledovat. Mm-hmm. Jo, zatímco v tom běžném životě, že jo, já jsem vyrůstala naštěstí v době, kdy tohle takhle jako nejelo, ty sociální sítě. A připadá mi, že tam má člověk mnohem větší prostor na to nějaké věci nechat být, jít dál, soustředí se jako na ty vztahy, které nějak ho posilují a fungují. No a teď dál, že to jste zmínil, covid určitě, tady ty izolace, to, že lidi vypadli jako z těch svých kruhů, ze školy, pak někteří zažívali jako velký stresy při návratu zpátky. I vlastně sama jsem na sobě pozorovala, že pak jakoby najednou chodit zase na nějaký akce, kde je spousta lidí, jak tohle narušuje tu komfortní zónu, jako už jsem se, trvalo mi dlouhou dobu, než jsem se dostala tam, kde jsem byla. A další věc, která mi připadá, že je náročná, je vůbec jako celková atmosféra dnešní doby a společnosti, jako nějaký polarizace názorů, všechno je hodně vyhrocené, jako kdyby se ztrácela nějaká taková baseline. Ten kontext vlastně nám strašně chybí. No a nějaká taková jako pocit, že ty věci nějak drží pohromadě, že i tím, jak... Souhlasím. Tak tohle si vnímám jako silný. To je jako strašně zajímavý téma, právě ta polarizace té společnosti. Já to vždycky... Bavil jsem se o tom, že se dvěma nebo se třema hostama, takovým v krátkosti. Mně strašně přijde, že dřív my jsme jako vlastnili ty naše názory. A dneska už to nejsou názory, ale dneska jsou z názoru postoje, které vlastně daleko víc definují to, jako na jakém názorem spektru se, a díky tomu, jakmile se tohle stane, tak vlastně ty postoje vlastně nás a ne my je, protože musíme v hlavě racionalizovat, i když nás to z těch jako vnitřních pocitů, že jo, nám říká, ty jako, nevím, jsem na tomhle straně třeba politického nebo názoru kulturního spektra, ale vnitřně cítím, že tady už to jde třeba moc jako do extrému. Mm-hmm. Ale protože je to vlastně takový ten tribalismus, ten jako boj, jo, prostě toho člověka na člověka, tak člověk vlastně ten svůj mozek používá jako mechanismus, který mu vlastně nachází ty argumenty, proč má tenhle ten postoj, i když vlastně ten jeho vnitřní mechanismus mu říká, ale možná nejseš až takhle extrémní a možná obě ty strany, které jsou ten čert a ten anděl, jsou velmi daleko od sebe a ty bys měl být někde veprostřed. Mm-hmm. No možná tady jakoby v tom slyšíme nějaký princip racionalizace, který vlastně jako obecný mechanismus, který se asi dělo vždycky, jako hledání nějakých zdůvodnění, ale tady ten tribalismus jako představa, že musím být na nějaké straně, že jo, teďka se hodně řeší v Americe a tak taky, tady to, že každý je nějak oběť a má pocit, že si zaslouží. Pak, skvělý jako, téma, to se dotkneme. No, tohle je taky jako by, no. Tam si myslím, že to je trošku přesně tohle, to jsem se chtěl taky pobavit. Je to takový jakoby outsourcingu ty naší vlastní hodnoty, protože víceméně, když my tu pozitivní hodnotu formou právě těch lajků přijímáme odjinud, zvenku, jako vlastně, já jsem se o tom bavil právě se Standou Milotinským před dvěma rokama a přesně tohle téma jsme měli, protože pokud člověk si najde ten vztah sám k sobě, tak vlastně i to pozitivní vždycky půjde zvenku. Takže když bude hodně lajků, tak vlastně to bude docela dobrý. Když jich bude míň, tak to bude špatný. Ale to opačné zrcadlo tohodle, nebo vlastně to, co s tím souvisí, je to, pokud outsourcujeme tu pozitivní stranu věci, tak chtě nechtě bude i ta negativní. A to vlastně znamená, cokoliv se mi stalo, tak není vlastně moje chyba. A já bych měl být jakoby automaticky v podstatě jako oprávněnej na to, aby celý svět se choval tak, jak mě to vyhovuje. Protože jinak vlastně to jde přesně k té oběti, jak jsi říkala vy. A nebo to může být i takový jako černobílý vidění, jo? Že pak jako, a to už jsou prostě klasické věci, které se děly vždycky, že jo? Nějaká projekce, jakoby nechci se cítit blbě, tak mám pocit, že zlo je tam venku. Jasně. A snižuje to i jakoby schopnost pak vnímat i jako chybu na své straně. Pokud se teda i ta komunikace jako takhle hodně zpovrchní nebo zkrátí jako na těch sociálních sítích, tak už nemám pak takovou potřebu a nutnost s těma lidma jako hledat nějaký společný místo a nějaký náhled. Takže i taková jako roztříštěnost pak umožňuje to, abych se tady naštvala, odsekla nějaký lidi a jela zase jako jasně. jinde. Jasně, to souvisí, aspoň z mýho pohledu, i s nějakou takovou jakoby skoro jako overoptimalizací, kterou my vlastně děláme. Že pro mě takové jako, když se podívám na to, jak se z lidí snažíme dělat víc stroje a ze strojů se snažíme dělat víc lidi, tak mi to přijde, že my učíme jakoby psa mňoukat a kočku štěkat, i když máme dvě věci, které jako samo sobě velmi dobře fungují. Ta technika dělá věci, které my nezvládneme, aby se nepřevařili mozek. A my jako lidi máme zase věci, které to, ale my vlastně
snažíme se jakoby smazat ten rozdíl. Mm-hmm. A místo z těch lidí, aby člověk, dneska se člověk skoro jako nenudí, že jo, dejme tomu, nebo jak je velmi těžký sednout si prostě doma za tmy nebo za světla nebo jít ven a vlastně nebejt jako ničím stimulovaný, protože přichází vlastně taková ta... A to je docela zajímavé, jenom tady mi to připomíná, že byly taky nějaké experimenty jako o tom, že nechali lidi, ať sedí sami prostě v klidu v nějaké místnosti. A někteří radši volili možnost dát si elektrošoky, než aby museli takhle v klidu sami se sebou být. Takže, to jsem neslyšel, to je skvělý. To je docela zajímavé, že, jakoby, že ztrácíme asi tím i schopnost nějak prostě být i s nekomfortníma prožitkama, že možná tady tohle, jako i často prostě to vidím v terapiích, a tak jako prostě učit se nějak vydržet i s něčím negativním a neuskočit od toho rychle. Je pravda, že já jsem se třeba o tom bavil právě s Martinem Zikmundem před, myslím, že minulý týden a bavili jsme se o tématu, jako co spojuje lidi, který vidí kolem sebe a jsou vlhodně jako šťastní. Nebo takhle, šťastní asi blbý slovo, ale spíš jakoby v klidu. Prostě cokoliv jim přijde do života, se s tím jako dovedou poradit. A vlastně z toho, co mi odpověděl on, tak to bylo právě, že si prošli nějakým jako očistcem skutečným. Je fakt víceméně vědí, jak chutná to dno. A právě ten kontakt s tím nekomfortem, což já za sebe můžu říct, taky jako asi nebylo nic strašidelnějšího nebo jako opravdovějšího, bolestivějšího, než víceméně taky odhazovat ty pytle, kterými člověk se jako zásobuje, yeah. aby se vrátil zpátky k tomu, co vlastně je tam někde jako pod tím vším, pod tou nějakou ztrátou lásky, stáhama s rodičem a těmhle s těma věcma. A ta opravdovost, to je velmi prostě bolestivá, mm-hmm. do toho se dostat. Ale mm-hmm. zároveň, pokud člověk si myslím, v tomhle vydrží, se trvá a je ochotný na tuhle cestu se vydat, mm-hmm. tak tam najde něco. Jak to říct? Tak tam přesně, jak se uvedla, tak tam vlastně najde něco, co, že zjistí, že ta opravdovost, i pokud je bolestivá, pokud je nepříjemná, takhle je skutečná. Ja. A dodává mu to znova takovou, do jistý míry to propojení sám se sebou, jak jsme se bavili tady před podcastem, mm-hmm. vlastně zrovna třeba o Gáboru Matém, který o tomhle jako hezky mm-hmm. mluví. No a zároveň mu to dá takovou jako kontrolu zpátky nad svým životem v rámci toho propojení. Mm-hmm. A tady ještě vnímám, jako že často třeba s lidma řešívám i to, jako jak se dotknout těch negativních prožitků a jako kde je ta míra té otevřenosti vůči ním. Protože jako, asi to známe všichni, jako tady ty stavy, jako propadnout se k nějakým nepříjemným myšlenkám, pocitům a tak, ale že to má takový nádech jako nekonečný temnoty. A je to padání někam do hlubiny, kdy často to je ještě i spojený s nějakou sebekritikou, je to takový to fatalistní myšlení, nezasloužím si nic jiného a nikdy to nebude jinak a jsem už jako odepsaný a tak. A pak je jako ještě možnost vlastně si ty věci prožít, ale s nějakým, jako, a my to asi nějak možná mentální nastavení, nebo často si myslím, že i vztahové, jako s pocitem, že se tím dá projít, že to samo o sobě není zlý, že to je vlastně součást i lidské existence, spousta jako z těchto prožitků. A že vlastně, a to je taky mi připomíná nějaký citát, co jsem někde slyšela. Povídejte, já musím dát i trošku rád. Já si nepamatuju moc teda, ale tohle mi nějak utkvělo, že když bychom se vlastně snažili si prožít to, co, omezit prožít to, co se nám děje, tak vlastně tím jakoby ubíráme z té plnosti života. Jo, je to jako, žijeme jeden život. Vlastně snažit si všechny ty jako prožitky otupit. Sice tohle prostě děláme asi s nějakou snahou se chránit, ale vlastně si tímto spektrum prožívání hodně zužujeme. A stejně tak jako by v mým terapeutickým výcviku Gestalt nám takhle trenéři popisovali tady nějaký model, že vlastně ta jako zdravá osobnost nebo zdravý člověk je schopný prožívat si to celé spektrum. Že vlastně čím více snaží minimalizovat to negativní, tak si vlastně i jako omezuju možnost prožívat to pozitivní. S tímhle určitě souhlasím. Já to nemůžu všechno strávit. Vím, že je to i takový koncept, o kterém se říká, člověk může žít mezi jedničkou a desítkou, nebo se pohybovat mezi čtyřkou a šestkou, víceméně furt. Já sám musím říct, že ty momenty, které pro mě byly, které si skutečně pamatuju, tak kolikrát byly jako velmi příjemné. Mohlo to být jako nějaká přesně jako psychická bariéra, tak kolikrát ještě jako daleko bolestivější. Ale zároveň to byly tak jako fyzický momenty, když člověk, nevím, byl vlastně doba covidu, teď člověk mohl jako jít, já nevím, 3 metry kolem baráku, ještě udělat 8 dřepů, aby mohl jít. Ale a vím, že to byla ta jako velmi mrazivá zima, ten 2021, bylo prostě minus 15.
A já jsem chodil prostě v 8 večer běhat, v těch jako minus 15, teď prostě v těch, kolem toho zasněženého rybníku. Mm-hmm. A bylo to přesně taková zra. Bylo to v období, kdy jsem řešil taky nějaké jako věci prostě vztahový, tohle z toho, nepříjemný. Ale pamatuju si, jaký to byl jako opravdový moment, kdy člověk vlastně běžel touhle s tou mrazivou zimou, to se citát vlastně Alberta Camus, který vlastně říká, že uprostřed mrazivé zimy jsem vně sebe našel jako spalující a vytrvalé léto. Mm-hmm. Což mi přijde, že je to, o čem se tady vlastně zatím celou dobu bavíme. Mm-hmm. Mm-hmm. Jo, jo, jo. Přivedla jste mě ještě na jeden bod. Aha. Vlastně, jak jsme říkali, kolikrát ty lidi vlastně těžko oddělují to. Děláme jako sebediagnózu, že jo. Dřív to bylo takový, když to jako přejdu, tak se na jako ukazovalo takhle, s tím je to špatně. A dneska vlastně skoro ty lidi mají na proflech napsaný, já nevím, mám ADHD, tuhle tu nemoc a tohle vlastně, jako člověk dělá tu sebediagnózu, nebo vlastně protože mu to dává zase na tom, já se taky snažím na ten jako baseline, co to vlastně jako vypovídá, než že člověk sami něco jako napíše. A vlastně to říká zase, je to takový outsourcing, jako tohle mám já, něco se mi stalo, to je to vlastně není moje chyba. Když to já si spíš myslím, že ne, že by to bylo, jako co se nám stalo, nebo co nás definuje, tak to jsou věci, které se přihodily a nějaká ta přirozená reakce toho těla, která se na ně prostě stala. Ale myslím si, že daleko víc je to o mozku, který je víc tak jako v mý hlavě, teorie moje, možná to hloupost, ale víc jako mechanismus, který se přizpůsobuje tomu prostředí, zážitkům, všem těm vlastně věcem, spíš než by to bylo vně nás, někde v tom srdci duši, který by byl skutečně jako postihnutý. A s tím mozkem si myslím, že se vždycky dá něco dělat. Mm-hmm. Jo, mně vlastně připadá, že ten jako, že se teďka hodně soustředíme na mozek, já ho teda taky nějak studuju, ale vlastně, že je to všechno jednota, že jo, to, co se prostě děje v mozku, nějaký jako koreluje, odráží, to jako druhá strana téže mince, jako toho, co prožíváme. A vlastně to je na tom hezký, no, že nějaká plasticita, možnost se učit, že i to, jako dobře, některé potíže nebo onemocnění jsou zásadnější, že se s nima hůř hýbe, mm-hmm. ale spousta jiných jako psychických potíží, se kterýma se prostě potkávám, že jo, v praxi, tak je něco, s čím právě se dá něco dělat. A tady tato sebediagnostika mi připadá, že může mít jako dvě funkce. Jednu, že mě to pomůže porozumět tomu, co se mi děje. To je jako dobrý, jo? Že najednou trošku už vím to teritorium a můžu jako vědět líp, jak se v něm pohybovat. A druhá, právě ta negativní, je tady to jako onálepkovat se s tím pocitem, že tohle, že jsem v nějaký krabičce a tam lidi často proti tomu začnou vzdorovat. Mm-hmm. Jo? Je to i nějaká jako sebestigmatizace, pocit, že jsem vadný kus, něco takového, což vlastně mi připadá jako hrozná škoda, že ty diagnozy mi přijdou jako nějak právě užitečné, ale blbý je, když jako lidi to berou pak. To říkáte skvěle, hlavně když přemýšlím, s kým jsem se o tom bavil, ale vlastně ty věci, jako jak máme ADHD, autismus, jsem o spousta těch věcí, vlastně kolikrát to vlastně není věc, která by tady existovala jako název, ale je to přesně jako dali se věci do šuplíku, jo. A nejblíž je tomu tenhle ten jakoby pojem, dejme jo, tomu. Přesně. Což je takový věc, kterou málo lidí si že uvědomuje, že vlastně je to, dějou se mi tyhle ty věci, ale člověk může zjišťovat, proč se jako dějou, jestli k tomu má nějaký předpoklad, projít si veškerýma vyšetřením a tímhle s tím. A možná dojde, že jako je to nějaká reakce prostě toho těla na to, co se děje. Já mám spoustu jako přátel kolem sebe. A vždycky, když poznám jejich rodiče, tak jim rozumím daleko víc těm přátelům. Musím říct. Vlastně přesně vidím, když nevím, je tam rodič, který je nepřítomnej, tak ten člověk zase hledá určitý věci. Když tam je rodič, který je zase velmi opatrovnický, ale dejme tomu, nezavře pusu a jede, tak říkám, jo, tak proto tenhle člověk vypíná pozornost. Mm-hmm. Je to hrozně těžký vidět, ale zevnitř. Je to těžký, když jsme v tom vyrostli, že to je jako ta voda v tom rybníce a nebo vzduch kolem nás, který jako nějak většinou se neuvědomujeme. Ale to je skvělý. Když se pobavíme o týhle trošku jako lehce odborné věci, ale důrazníme, že se o tom bavíme, tak nějak tak jako teoreticky prostě, nebo s tím možná, nevím, do jaký míry s tím má vlastně společnost, zkušenost. Mm. Když se bavíme o antidepresivech, mě by spíš zajímalo, než jako to, co to je, to víceméně lidi jako by vědějí, ale jestli se o tom dá bavit takhle obecně, víceméně, co třeba člověk sleduje kolem sebe, baví se s lidmi, který kolem sebe měl, ať už v nějaké jako terapeutické praxi, nebo prostě mezi kamarádama. Tak když se podívám na ty antidepresiva, tak kdy myslíte, že je na místě, že tomu člověku fakt třeba pomůžou, a kdy je ta situace, kdy vlastně ten člověk víceméně
může začít používat, že mám kolem sebe spoustu lidí, kteří na ní byli. Měl jsem kolem sebe lidi, kteří měli velmi jako, se uvedu jako svůj příklad, proč se na to ptám. Měl jsem kolem sebe několik lidí, kteří měli velmi jako fyzický projevy, ale víceméně jakoby skoro jako vsekl na to vlastní tělo, proč nefunguje. Yeah. A těm tohle velmi pomohlo, do jistý míry, že já jsem četl jsem knížku od Paula Contiho, taky jako úžasná, prostě jako doporučuju. Skvělý. A vlastně říkali, co oni udělají, tak je, že jakoby stáhnou teplotu v místnosti, dejme tomu. Ale člověk stejně musí čelit těm traumatům, čelit těm věcem, který ho k tomu vlastně dostali. A že to je, kdyby člověk žil celý život v sauně, tak je, tam je velmi těžký dělat jakoby cokoliv, pokud budete v 90 stupních. Takže to, co dělají, tak stáhnou tu teplotu, ale člověk musí jít. A to jsem zase naopak vysledoval, že u lidí, kteří měli ten problém jenom jakoby v hlavě, ale to tělo nějak tak jako fungovalo se, říkám, generalizu, jenom je to nějaký malý vzorek lidí, který jsem viděl, tak u těch lidí, kdy jim to jako nešlo do těla a mělo to v hlavě, tak spíše to udělalo akorát jako víc mdlý prostě, dejme tomu, jak kdyby to utlumilo. Jo, a o tom se přesně mluví, že to může tak jako udělat takový právě snížení intenzity prožívání emocí, což je vlastně jako důležitý, aby jsme je měli. Jo. Pokud je to jenom, že zažívám třeba právě úzkost nebo nedostatek energie, často je to spojené deprese i s narušeným spánkem, tak je jako dobrý se dobře vyspat, ať mám energii a můžu nějak fungovat. Takže přesně i jak popisujete, a i to vlastně jako ukazují nějaké metaanalýzy, ten efekt jakoby léku a vedle toho psychoterapie, že je každý jako přispívá nějak zvlášť a obě metody jsou nějak funkční, ale ukazuje se, že nejlepší je prostě kombinace a pokud člověk nějak emočně jako funguje, je schopný právě prožívat, tak je dobrý, ať ty věci si zpracuje terapeuticky. Jo? Ale zase, mluvíme tady o depresivních projevech, ale pod tím může být jako široká škála příčin. Někdy to může být souviset se štítnou žlázou, nějaký hormonální změny, že těch jako cestíček, které vedou k depresi, je spousta. A pak i podle těch příčin je jako vhodný, někdy je to dlouhá cesta hledat, jako co je teda ta příčina. U spousty lidí to souvisí s procesovanýma emocema, nějakýma situacema. A když vlastně zůstanu jenom u léku, který mi ty emoce sníží, tak já tím vlastně ztrácím možnost s nima nějak hýbat, dívat se na to, že lidi pak někdy popisují, že vlastně ta otupělost emoční je pro ně jako ještě nepříjemnější, než třeba cítí ten smutek. Určitě. Jak vlastně, když se podíváme zase, ještě chvilku dostaneme u těch antidepresiv, co je taková největší, já nevím, nějaká, to říct jako lež, nebo prostě taková jakoby, ne konspirace, ale věc, kterou si lidi o antidepresivech myslej, a vlastně člověk se z ní jako dlouhodobě setkává a prostě je to prostě mylná nějaká jako představa nebo tohle. Já vlastně nevím, jestli úplně narážím na tohle, tak jako jsou určitě lidi, kteří je hodně odmítají z principu. Jasně. A to vlastně si myslím, že někomu může i trošku škodit, že tam jako by těch antidepresiv je celá škála a v nějakých jakoby malých dávkách třeba by to někomu pomoct mohlo. Zároveň, co tam může pak jakoby u někoho hrát roli, je pocit, že bez těch antidepresiv jako nemůžu fungovat, jo? Že naopak, že se jako stanu jako s tím hodně zžitá. Ale vlastně mi teďka úplně nenapadá, jako že bych se potkávala. Jo, tak další je představa, že to je nějaký lobby farma průmyslu, což možná jako do určité míry je. No. Já mám kolem sebe spoustu lidí, kterým vím, že to fakt jako by pomohlo, takže i z toho důvodu. Já se na to snažím koukat, že člověk má s lidmi konverzace, že jo, jsou lidi, kteří na tom byli a člověk je vlastně chce pochopit, zároveň být tady pro ně podpořit je. A já jsem si říkal, vlastně my bereme tolik prášku na spoustu věcí, ale z nějakého důvodu tenhle ten jeden je vlastně braný jako, jak to člověk může brát. Já jako víceméně před pár dnama jsem dostal lék na alergii, že jo? Jsem zjistil, mám alergii na psy a na kočky. To je úžasný Novinka. Zjistit jako v 28 letech. Ale vlastně jsem si říkal, jako, jaký je rozdíl mezi tím, že já nevím, já si vemu prášek jako na alergii a řeknu si, to je alergie, to je něco v ně, tak je to jedno. A pak mám třeba dva, tři kamarády, kamarádky, kteří vlastně berou nevím, antidepresiva. A vlastně je to strašně stigmatizovaný. Přitom je to taky jenom prášek, je zároveň, ale jak jsme se o tom bavili, je určitá věc, kterou ty lidi prostě musí udělat v tu chvíli, když jakoby na tom, dejme tomu, jsou to ty nespracované emoce a všechno tohle z toho. Ale člověk vlastně jakoby přemýšlí, a možná v tomhle, aspoň co jsem jako, když jsem se o tom s někým bavil a dával jsem nějakou takovou, co jsem si těch knížek večer, jako člověk vlastně, když s tím by bylo radši, kdyby měl tu zkušenost, aby o tom mohl jakoby mluvit, že jo. Ale myslím si, že pokud
pokud člověk dovede v hlavě se jakoby triknout tak, že to je vlastně jenom určitá věc, která je prostě jakoby krátkodobá, která mu vlastně nějak tak jenom pomáhá na to, aby se vypořádal s tou situací, a že ten, který dělá tu práci, je vlastně on, že to je, kdyby řekl, jak když prší, tak je to podstatně nějaký jakoby dešník na chvíli, dejme tomu. Ale člověk furt musí dojít tam, kam musí dojít, akorát se mu půjde trochu líp. Tak pak si myslím, že pro ty lidi by to jako bylo možná méně jakoby stigmatizovaný, kdy vlastně dokázali vnímat, jako já jsem ten, kdo dělá tu práci. Jo, to... A tohle je pouze nějaký dešník před tím jako šíleným tím, než začne trošku méně pršet. Taky asi bude záležet jakoby na té míře, že jo, některé jakoby depresivní propady jsou tak silné, že tam to úplně právě vůlí se nedá nějak přetlačit. A to, že člověk bere, není nic, jakoby, nemělo by být nic stigmatizujícího. Na druhou stranu, jako možná někteří lidi berou ty antidepresiva takhle jako nějaký enhancer, jako jak právě být víc produktivní, víc fungovat, být lepší mašina v tomhle stroji, takže no. Takhle jsem o tom nikdy nepřemýšlel, by to byl jako enhancer vlastně, no. Co se tak jako souvisí s depresí, s úzkostí a s těma věcma, je vlastně nějaký panický úzkosti, že poskytujou spoustu prostě lidí, a já jsem to v období taky prostě zažil, bylo to, byly 3 ráno z ničeho nic, bylo stresový období a probudilo mě prostě jakoby tluko srdce, který jsem nikdy jako neměl, že jo, a teď člověk si říká, si nám s tím souvisí nějaký ty palpitace, že jo, jsou to vlastně takový to vynechávání toho srdce, který máme všichni, ale všichni jako slyšejí. To bylo, nevím, 7. prosince, někdy jako 3 ráno, a já jsem říkal, jako je tohle ono, když to zažije poprvé, tak vlastně tomu vůbec jako nerozumí. Když byste povídala k někomu, kdo tohle vlastně jako by nikdy nezažil, jak byste mu vysvětla panickou úzkost, jak se cítí ten člověk, který to jako zažívá? Je to jako spojený jednak s hodně silnýma tělesnýma prožitkama, co jste už jako teďka popsal, takže najednou silná úzkost, až takový jako děs, třeba bušení srdce, problémy, pocit, že se nemůžu nadechnout, a ti lidi začnou jako hodně prudce dýchat a hyperventilovat, a což ještě víc posiluje pak nějakou tu tenzi. A další rovina teda je jako to, jakým způsobem oni to zažívají. Jo, je tam jakoby spojený myšlenky, já se snad zblázním, co se to děje, mám infarkt, umřu, prostě nějaký takový katastrofický scénáře. A vlastně tohle ještě víc zesiluje ten samotný stav. Jo, je to... Vlastně ještě roztáčíme trošičku vlastně to kolečko, protože to průvodní je to tělesný, ale vlastně to, jak my na to reagujeme, dá se jít v hlavě, nebo prosím toho, tak vlastně ještě roztáčíme to, a je to vlastně čím dál tím horší. Určitě, jako po to se člověk může vlastně podepsat, že lidi lítají prostě na pohotovosti a nevědějí. Jedna z věcí další, která se jako projevuje tím, když člověk měl třeba nějaký nespracovaný trauma, že jo, někdo si v podstatě udělá tu nějakou paralelní osobnost, nebo tohle to vlastně vystupuje jako někdo jiný, že jo, má od sebe velmi daleko. Ale další z věcí, která s tím souvisí, jsou vlastně závislosti. Vlastně se budu citovat jako Gábora Mateja, který říká, jakoby neptej se, proč závislost, ale proč ta bolest, která je za tou závislostí. Ať je to jako, nevím, alkohol, nebo to může být jako závislost na sexu, můžou to být věci, které jako v podstatě si člověk říká, jako tohle je dobrý na tom, na čem by, když být na čem závislý, jak na tomhle. Ale furt je to vlastně reakce toho těla na něco, co se jako děje vevnitř, co je nespracovaný. Jak vlastně zase jako poradit, no poradit, když říkám poradit, tak když se tak ošívají, jako než radit, ale zkusme se prostě zamyslet jenom nad tím, když vlastně lidi tu závislost nějakou prožívají, že, a myslejí si vlastně, já jsem závislý na alkoholu, a vůbec si třeba neuvědomují, že ta závislost je nějaká podprahová reakce na to, co se jim v životě třeba předtím dělo. Jak je jako nasměrovat tímhle s tím směrem, aby na to dovedli koukat trošičku jinak? No tak jako jedna z cest by bylo prostě třeba i v terapii, že se na to kouknout a víc sledovat právě to, v jakých situacích se to děje. Že tohle je způsob, jak utéct od něčeho, takže vlastně jakoby zkoumat to, to by vlastně budu teď jenom jako kopírovat to, co říkal Mate, jako dívat se na to, od čeho utíkám, a hledat i nějaký způsoby, jak jako jinak se s těma věcmi vypořádávat. Když se podíváme na jednu z věcí, která rozhodně souvisí s tímhle, s tím, s těma nespracovanýma emocima, skoro bych řekl, že z mýho pohledu je to úplně jako by to první, tak se budem koukat na vztahy s rodiči samozřejmě, že? Nebo vztah sám sobě, vztah k matce, vztah otcovi, jejich vztah, sledování, všechny tyhle ty věci, protože jakoby, jakkoliv by člověk chtěl najít nějaký jako šlechetnější vysvětlení těch našich věcí, tak já bych fakt řekl, z 90% se to vrací prostě k těmhle s těm základům a k tomu, co jsme jakoby přijali, a ne to.
Dává se vám teda, když se koukáte na člověka prostě, nebo dejme tomu v terapii, že fakt velmi často je to právě založený na nějakých, ať už člověk třeba dejme tomu to pak nějakým způsobem pronásleduje v těch jiných vztazích, vlastně v partnerské, že jo. Že člověk vlastně vidí, já nevím, člověka, od kterého třeba nevím, odešel od něj otec a máma byla vždycky silná osobnost. Mm-hmm. Tak a měl jsem zkušenost jako s kamarádem, který fakt pět jeho přítelkyň byly úplně stejný, že to byla vlastně velmi silná žena, která vlastně velela v tom vztahu a neměla dobrý vztah vlastně s tím byla děvče, to mělo vlastně matku, ta byla velmi silná žena a ten otec byl nepřítomný, nebo bylo to jako vlastně špatný. A jsem fakt kamaráda, který do tohohle šel jakoby úplně pětkrát, až na pošestí se vlastně uvědomil, že je to ten, že to vlastně ten vzorec, kdy to člověku, kdy věc, kterou má neadresovanou s rodičema prostě, přitom sednout si s ním a promluvit si, jako víceméně, když pokud člověk, a to si myslím, že k tomu nás občas dotlačí ty těžký psychický problémy, že ten člověk musí být jako ochotný, jako já to fakt potřebuji říct, protože jinak, nevím, přijdu tady prostě o život, je fakt cítí, že to za sebe musí dostat. Ale jak často tohle to vlastně sledujete u těch, v rámci vlastně té terapie nebo s těma lidma, že to, co je neadresovaný, jsou právě třeba ty jako brzký vztahy s těma rodičema? No, nevím, jestli to je neadresované. Stejně se k tomu často dostáváme. Tady ještě jenom si uvědomuji takový trochu úskalí, že jako dva lidi, kteří pocházejí ze stejného prostředí, můžou jako reagovat dost různě. A stejně tam najdeme to vysvětlení, jakože to dává smysl jo, v tom jejich příběhu, jak jako je to kombinace i nějakého temperamentu toho, jak oni to prožívali, jestli s kým se třeba identifikovali v té rodině a tak dál. Ale často je to právě na delší práci, právě záleží na tom tématu, ale úplně nestačí často si to jenom jako uvědomit, že je to prostě, když se narodíme, tak i ten mozek má spousty neuronů, spousty spojení, všechno se to tam formuje na základě i těch raných zážitků. A to už přednastavuje nějaký základní filtr. A je to něco, co je hrozně hluboké. A tohle se dá nějak i... a zase záleží typu problému, s tím pracovat, ale znamená to vlastně nějak přestavovat i ty základy toho, jak funguju. A s některýma potížema se dá pracovat líp a s některýma hůř. Myslíte si teda, že jedna z těch věcí, která s tím jsou, je to uvědomování občas jako jednoduchý. Ty lidi to někde vnitřně vlastně jako vědí, že jo. Ale si součást toho, co je jako nutný v rámci té, nevím tomu, terapie, nebo pak jako z té cesty prostě z nějakých těch hlubin, ze kterých se chceme dostat, tak je vlastně to o tom mluvit. Ať už jako vlastně s terapeutem, anebo pokud je to vlastně možný, tak právě třeba s těma členama rodiny. Protože já i sleduju to, že lidi kolem mě, kteří jsou nejšťastnější, nebo který fakt jako můj nejlepší kamarád, kterýho mám jako dejme tomu z dětství vyloženě, známe se od 7 let, tak to je také jako byl se tě, jestli pojďám správný slovo, jako, fakt jako etalon prostě chlapa v dobrým slova smyslu, že vlastně má správné hodnoty, víceméně, co řekne, to platí. Člověk se vždycky může spolehnout jako prostě s čímkoliv. Má krásný vztah ke svý prostě jako manželce, velmi dobře o ní mluví, má skvělý vztah s rodičem a vidím, jak fungují prostě spolu. A tyhle věci, které jsem teď vyjmenoval, tak vlastně u těch lidí, kteří kolem sebe sledují a jsou velmi jako šťastní nebo jako v klidu v životě, je velmi dobrý kolem nich být, mají příjemnou energii, tak v podstatě tyhle věci se tam opakujou. Ale zároveň v něčem je to něco, o co se úplně tolik sami nemuseli zasloužit někdy. Určitě. Že to je ta loterie toho, že ne každý má to štěstí, aby tohle měl. Ale jo, je to vlastně i nějaký jako základní pocit stability, důvěry, když jako mám na mě někdo z rodičů neječí a nemlátí mě a vím, že s nima můžu nějaký věci probírat. Už tady tohle dává vůbec prostor na to, ať si sformuju nějaký zdravý obraz o sobě i o druhých lidech, o tom, jak na mě budou reagovat. To se pak propisuje i do toho, jak vlastně jdu celou základkou, střední školou a dál jako životem. Už tady tohle přednastavení, jestli vidím v druhých lidech nepřátelé a sem hledám, kde mi chce kdo ublížit, nebo mám i nějakou základní důvěru. To je skvěle řečeno tohle, zvlášť o tom hledání vlastně těch jako nepřátel všude okolo, kde vlastně člověk. A co souvisí s tím, že víceméně, když vidím lidi, kteří se chovají k ostatním špatně, tak vím, jaký mají vztah sami k sobě. Nebo aspoň vyloženě pak přesně, když tebe toho člověka vidí tak opilý, jo, říkám, že alkohol jako je to, co snímá tváře lidem. Ještě jsem neviděl hodného člověka, který by se choval špatně na alkoholu.
a neviděl jsem zlýho člověka, který by byl na alkoholu, by se choval jako líp prostě. Většinou to tohle se jako zvelučuje. A zároveň jako zlý člověk, že jo? Ono jako, že i tady bychom pak mohli snadno to jako rozdělovat, ale je to, to že je, prostě to je dobře, i jako hodný člověk, nebo jo, a co to vlastně, každý si osobi, jako málo kdo si o sobě myslí, že není hodnej nakonec, jo, že, ale jsou to prostě nějaký modely, nějaký vzorce, který nachytáme. Je pravda, tohle jsem řekl podle mě jako, bych to měl rozvíjet, ten hodný nebo špatný nebo zlej prostě člověk, tak já bych řekl hodný člověk nebo správný, co je správný, co já o tom vím, co je správný, ale člověk, který má jako zdravý člověk, bych řekl, tak má velmi dobrý vztah sám k sobě, dejme tomu, a díky tomu se ková s pokorou a s humilitou k všem ostatním. Zlej člověk by spíš parafrázoval na to, nemám rád sám sebe, nejsem zdravý, ale díky tomu se chovám zle k ostatním. Jo. Myslím si, že jako třeba paní profesorka Hogenová, ze kterou jsem taky jako povídal, tak ta vlastně říká, že jako zlo je nedostatek dobra. Což je daleko hezčí jako řečeno, než tohle zlej člověk. Jako. A velmi často, když bychom se podívali takhle do rodiny tohohle zlýho člověka, tak to třeba bylo jako dítě, který to pěkně schytávalo a zažilo si hrozný traumata. A tam třeba vznikl nějaký jako vůbec základní vztah k sobě. Jo? Že když jako dítě zažívám, že se můj rodič ke mně chová takhle, tak co si vytvořím jakoby za představu? Asi si to zasloužím. Tam mi přihráváte do dalšího tématu, kterého jsem se chtěl dotknout úplně jako skvěle. A myslím, ten základní bod pro to, aby člověk vlastně měl nějaký ty trauma, které se mu třeba staly a byly jako špatný, je vlastně být ochotný v určitém bodě spáchat sebevraždu nějaký vlastní hrdosti, ega a těchto z těch věcí. A najít si tu cestu k té autenticitě, kdy člověk vlastně půjde k těm nepříjemným věcem, ale půjde tam ve vztahu. Já si myslím, že jsou dva typy konverzací. Já můžu sedět s člověkem, ze kterým máme neschody, nebo ze kterým jsme si něco provedli. A můžu se nej podívat a říct, já bych u tohle stolu seděl rád i za 5 let. My musíme najít cestu, jak když si ty věci řekneme, aby ty se necítil špatně, že já ti to vyčítám. Abych já se necítil špatně, že ty mi to vyčítáš. Ale řekneme si to. Řeknu, tohle reaguju na to tak, protože možná jsem měl rodině tohle. Ty mi řekneš to samý. Ale myslím, že je cesta, jak o těchto věcech mluvit. Ale s nějakým jako compassion, prostě s nějakým jakoby... A tohle je strašně důležitý, jo, protože jako neschodím kus tady toho ega, když bych měla nedůvěru nebo nějaký pocit velkého ohrožení, že tohle, pokud neznám ten pocit bezpečí, tak se to dělá hrozně těžko. Naprosto souhlasím. Že pro někoho jako je i tady tato fasáda, je to vlastně nějaká obrana, jak se pohybovat v tom světě a chráním si to svý citlivý místo, anebo pokud si myslím, že uvnitř je jenom prázdnota a hnus, tak nebudu jako za žádnou cenu chtít, aby se tady ta moje fasáda zbortila. To říkáte skvěle, pod to bych se jako podepsal. Když se pobavíme o té, dejme tomu, o nějaký té autenticitě, nebo vlastně takovém tom jako návratu k těm svým jako vnitřním pocitům, k tomu dojistýmu míru jako hlasu, nebo prostě tomu víceméně pnutí v tom žaludku, který nás tak jako směřuje trošku v tom životě, tím směrem, kterým bychom třeba měli jít, nebo je to vlastně strašně zajímavý, že teď ty poslední měsíce se cítím se strašně dobře, jako mám jako prostě ten velmi nadšený do života a nějak jsem tak zpátky získal prostě kontrolu nad ním víc a to je jako, zvlášť, jak jsme se o tom bavili s tím Martin Zakunem, ta věc s tím očistcem, když člověk jako je víceméně fakt jako velmi dole, tak když se pak cítí jako funkční, tak za to má neuvěřitelnou vděčnost. Yeah. Že vlastně řekne, hele, prostě je to denní práce, ale nějakým způsobem jsem to zvládnul a znova můžu to. A součást těch věcí, aspoň já to tak víceméně jsem měl, že tak pak se bavit o nějaké jako terapii, sebeterapii, těchto z těch věcech. Jako jedna věc, která mi skvěle jako by fungovala v rámci té jako nějaké sebeterapie a k tomu jako z toho rozvoje, z toho jara, kdy prostě se mi děly nějaké panické úzkosti, v reakci na věci, které se prostě v tom životě v tu chvíli jakoby děly. Ale byla právě to, že už jsem nikdy nechtěl odcházet od stolu s tím, že mám něco v sobě, co bych řekl, ale polknu to. Dejme tomu. A myslím, že to byl jeden jako z mechanismů, který byl hrozně důležitý. A zjistil jsem, a to možná bude i jakoby dobrá rada pro ostatní, že jakkoliv je to nepříjemná věc, kterou se chystáte říct, tak jakmile ji řeknete, tak ten strach z ní zmizí. A z 90% ty lidi na to reagují velmi dobře, protože mají pocit, že fakt jednají s takovým tím jako vaším opravdovým já, že to není nějaká, je to není sněhová koule, kterou po nich prostě jakoby házíte.
za cenou jakoby ublížit, ale to vychází z vás. Jo. No, já jenom jsem se tak usmívala trochu, že to téma autenticity je takové moje, nevím, jestli oblíbené, ale už jsem jako párkrát se dostávala do různých tedy diskuzí, protože mi připadá trochu matoucí, jo, že to takhle a v nějakém aspektu to chápu a připadá mi to hezky, jak jste to popsal, že jako nějaká tady tato otevřenost i dává, nebo možná co je jakoby na té autenticitě důležitého, proč ji máme rádi, je ten pocit, že dochází k nějaké výměně. Jo, jako něco se dává do pohybu, není to zaseklý, zavřený. Takže jako je to i nějaký základ prostě růstu, tvoření nebo na jako čehokoliv. A to je osvobozující, dává to i pocit nějaký síly. Jo, je to být jako v kontaktu nějak se sebou. Zároveň jako to, co tam je pro mě trochu matoucí, že to někdy vytváří pocit, že tady je nějaká jako to jedno já. Jo, ale já často... A asi to známe všichni, protože jsme trochu různí v různých kontextech. Jsou to, a říct, jako, že hrajeme hru, jako, což by byl nějaký, nějaká verze neautenticity, zní možná moc jako, že právě, že to je nějaká faleš, přetvářka, ale že přijde mi, že všechno je. Jako v každé situaci tak nějak jako zapojuju různé svoje části. A jako třeba, když prostě bych někomu šlápla v tramvaji na nohu a on mě praštil, tak asi v tu chvíli se chová autenticky, ale já nevím, jestli bych za to byla ráda. A možná on by pak měl z toho blbej pocit, že to byla taky nějaká, jako, že byl autentický v rámci nějaké svojí části. Jasně. Jo, jasně. Tak jenom vlastně tohle se mi vždycky trošku mi přišlo takový matoucí, jak všichni prostě mluví o autenticitě, jako že to je nějaká jednoduchá věc, ale mně vlastně připadá, že jako jsem, můžu být autentická jako pro v rámci různý i svoje tady ty části a možná teda nějaký ideál by byl, že si jako všechny nějak jsem schopná uvědomit, že to není, že jo, prostě je to extrém, že bych někoho manipulovala a hrála hru pro to, abych jako ho někam natlačila, ale taky, že jo, ta míra toho, jak vlastně my jsme autentičtí před sebou, že to není ano, jako nula a jednička, jo, ne, ale je to taky nějaký proces, že taky si uvědomuju vždycky nějaké svoje části. K tomu bych řekl věc, která by s tímhle svým naprosto souhlasím. Jako víceméně člověk může být autentický, jak chce, že? Ale víceméně v určitých... Jakoby, kdyby jsme byli všichni autentický, tak možná se budeme míjet, že jo? Do jistý míry musíme najít takový ty jako společný ostrovy, na kterých se jakoby setkáváme a umožnit jednou druhou fungovat. Já si myslím, že věc, která v tomhle velmi jakoby pomůže, jakoby nějak usměrňovat správně tu autenticitu, je vlastně mít nějaký set hodnot v životě, který člověk vlastně jakoby respektuje, takže víceméně zase o tom jsme se bavili zase s Tomášem Mikolovem, český prostě vědec, takový velmi prostě zajímavý člověk. A bavili jsme se o tom, jak se vlastně vytrácí, jsme to hodně stáhli jako na náboženství, na víru, tyhle ty věci, ale jako víra může být v cokoliv, že jo? Člověk může mít víru v nějaký svůj jako ideál hodnot, který si vytvořil, takový jako morální kompas, že jo? A myslím, že ta autenticita v podstatě může jít ruku v ruce s tímhle, že to může být jakoby sem, dejme tomu, nebo dotýkám se té svojej autenticity, ale zároveň mě tím životem provází nějaký tenhle ten set těch, který mi říká, tady bys měl být jako velmi autentický, že tady vidíš nějakou nespravedlnost, dejme tomu. Mně už tady hned jede jakoby taková představa zase, když budu dogmaticky v nějakém směru, tak možná ztrácím flexibilitu a třeba přehlížím, že, jakoby, že v sobě taky můžu mít různý rozpory. Jedna moje část může chtít tady jako jednat podle nějakých zásad a myslím si, že tohle je vždycky správně, ale třeba jako nějaká jiná moje část si uvědomuje, že tady úplně něco neladí a mít možná jako tu kapacitu na to, třeba si připustit i něco, co by mi mohlo být nepříjemný a nějak jako moc to zavzít do toho svého procesu nějakého jakoby prožívání a uvažování. Že mi vlastně připadá možná jako takový taky pohyblivý a životaschopný. Jo? A ještě mě teda k té autenticitě napadá jako důležitá věc, že to může jednak jako, protože tak, jak jste to popsal, si dovedu představit, že jako takový člověk může být i vlastně hrozně necitlivý, jo? Že že jedu si podle svýho, nevnímám ostatní a vlastně jsem jako autentická k těm svým hodnotám, ale taky jako může být hrozně těžký vedle mě fungovat. Já k tomu řekl vlastně dvě věci, ale tyhle oba dva body jako beru a zároveň bylo to něco, co jsem v hlavě tak nějak v tom svým jako morálním kompasu určitě zohledňoval. Jedna věc je
a to zase se jakoby stáhneme zpátky k tomu self nebo k tomu člověku. Já jsem si v tomhle velmi důležitý právě začít sám u sebe. Nějak ten vztah a obaly se, co jsou jako správný hodnoty, těžko říct, ale se, když se podíváme na tu knížku třeba toho Paula Contiho, jsem vlastně říkal, ty lidi, kteří jsou v životě jakoby nejšťastnější, tak mají v podstatě. Je to jako humility, gratitude, empowerment a agency. Mm-hmm. To je vlastně nějaká kombinace pokory a humility k ostatním lidem. A zároveň agency mít nějaký zájem v tom životě, že mám nějaký to své místo, empowerment mít jako možnost to dělat. To je to vlastně jakoby kombinace lidskosti s nějakým kreativním drivem k tomu, že se cítím schopný některé ty věci jako dělat. Tak když člověk začne podle mě od toho svýho jako vztahu sám k sobě, a přesně jak říkáte, nepovede to k tomu, jestli řekne, protože je velmi lehký právě pro nějaké jako tyhle sociopatické věci, vlastně říct, já jsem strašně autentický, ale do jisté míry ta autentičnost bude ubližovat všem ostatním. Mm-hmm. Takže nejdřív začít tím vztahem podle mě jakoby sám u sebe, aby člověk si byl jistý, že součástí autenticity, ty šuplíky, které tam jsou, nebo vlastně ty jednotlivé knoflíky, jsou věci, které jdou ruku v ruce s tím, že člověk se být funkčním člověkem v té společnosti, být jako dobrým přítelem, dobrým manželem, dobrým otcem, dobrým kamarádem a všechno tohle. Aby vlastně ta autentičnost, jak říkáte, nešla jenom jedním směrem. A ještě jednou bodu, který se dotkla. A pak klidně vám dám jako třeba papír, můžete si taky ty body psát. Já vždycky mě napadá spoustu věcí, když mluvíte. To je těžký takhle chytit. Že? Je to velmi těžký. A to druhý, co mám aspoň já, kdy si myslím, že možná může být trochu dogmatický, ale pro mě, já vždycky, když koukám třeba na vztahy, tak si říkám, že některé věci je, a teď je to taková jako metafora trošičku jako jiná, ale myslím, že souvisí právě s tím, s nějakým tím setem pravidel. Já říkám, jako vztahy jsou fakt o tom, aby si lidi určili, co jsou jako jejich jako non-negotiables, jako o tomhle se nebudeme bavit. Ani když se o tom nebavili. Jenomže co se děje, tak já nemůže to být třeba fyzický násilí. Pak nějaký, kolikrát jsem to slyšel a jsem z toho zhrozený. A jenom pod tím, že mi to bylo řečeno fakt jako důvěrně, když jsem někdo svěřil, tak jsem na základě toho nějak jako nekonal a s tím člověkem, mužem vždycky jako se prostě nesešel a nějak na to zareagoval. Ale když dojde k nějakému fyzickému násilí třeba a ten člověk v tom pak se trvá, tak k němu dochází, a teď zase mohli bychom sebe o tom, jak je to strašně těžké a všechno tohle z toho. Ale vlastně ty věci, jako se nevím, psychický násilí, fyzický násilí, nikdy nezačínají den jedna. To jsou podle mě malé věci, kdy dochází k porušování právě těchto z těch sebepravidel, který by člověk jakoby měl mít. Když tam někdo bude mluvit prostě, tak já mu řeknu, hele, dobrý, možná si budu stal jinak, já jsem tohle doma neměl, teď ti říkám, že takhle se chovat nebudeš, ale příště k tuhle konverzaci mít nebudem. A já si myslím, že problém toho, když jsi máš jako extrémně flexibilní v těch věcech, je to, že vlastně člověk se nechá vytvarovat a pak vlastně ty hranice se neustále posouvají a pak když člověk neodejde vlastně na poprvý, tak pak jako už je to velmi těžké, pak už může být v nějakým horším třeba stockholmským syndromu, může být izolovaný od lidí, může být prostě tím, nevím, sociopatickým člověkem prostě jako sražený dolů, jako by s tebou by nikdo jiný nemohl chtěl být a z toho je pak jako velmi těžký odejít. Mm-hmm. Proto bych řekl, že možná v tomhle jsem víc jakoby dogmatický, že si myslím, že je dobrý ty věci dřív jako zachytit. Určitě jsou nějaký meze, jo. Určitě. Když se budeme bavit o terapii, tak s čím máte zkušenost vy, že v terapii jako lidem nejvíc pomáhá, co prostě nejvíc funguje, jaký ty typy terapie? Tak obecně, když jsou i výzkumy, že, který se zaměřují na ty efektivity jako různých směrů terapeutických, jak jich je hodně, tak se často uvádí, že jako nejdůležitější nebo prostě společným jmenovatelem je terapeutický vztah. A dává to smysl i jako vzhledem k tomu, co jsme si všechno řekli, jo, o nějakým jakoby i vztahu k sobě, ten se učíme na základě raných vztahů. A vytváří to nějaký prostor na to, jak se dívat i na ty nepříjemné věci v sobě v rámci nějakého bezpečí a mít možnost vlastně schroustat i ty zaseklé emoce a nějaký sebenepřijetí a tak. Takže tohle mi připadá důležitý. Pak jako i to, co vlastně se dostávám k takovým jako základním, až možná banálně znějícím věcem, ale já v tom vidím velkou pravdu, že v sobě máme nějakou kapacitu jako sebe uzdravnou nebo tady to svoje směřování, nějaký to semínko, co chce růst za světlem. A když tomu dáme dobrý podmínky, tak
tak se to děje. Já teda mám, že pracuji na psychedelické klinice Psion, kde... Už se tam těším. Já jsem chtěl vlastně jenom, to bych možná měl mít na začátek a nechával pokračovat vlastně tohle první část, vlastně nás víc dvoj rozhovoru, kdy jeden je víc zaměřený trošku touhle psychologickou stránkou a druhý právě bude proveden přímo na klinice, kterou tady výborně. Můj úžasný host uvedl, takže výborně. K Psionu se ještě vrátíme poměrně jako detailně způsobem. Tady nebudu moc prozrazovat. No, tak vlastně mám tam taky pocit, že to jakoby vidím, že se, to, co jsem řekla, že jako pozoruju, že se cítím často, že jako se snažím vytvořit nějaký prostor pro lidi, který bude užitečný a v rámci kterého se můžou sami teda prozkoumávat a i jako povídat ten svůj příběh. Protože tohle je hrozně důležité, že sami sebe často blokujeme, součásti sebe, který nepřijímáme, kterých se bojíme a tady jako být možnost nějak je odhalovat a nově integrovat. A si myslím, že to je to jako léčivé, ale no, tak ve zkratce. Když člověk hledá terapeuta, co si myslíte, by měl dobrý terapeut splňovat? Tak, samozřejmě profesní kvalifikaci. tak když si člověk hledá terapeuta, tak aby mu byl nějak v základu sympatický, aby to byl jako člověk, u kterého má pocit, že mu může důvěřovat potenciálně. A někteří lidi přichází třeba s tématem, že jakoby tu důvěru celkově nemají, takže jasně to asi nebude na první dobrou. Jako asi mít pocit důvěry a nějakého jako společného naladění asi pak v průběhu, když vidí, jakým způsobem ten terapeut třeba je ochotný brát v potaz nějaký témata, který vyvstává, jak má pocit, že jako reaguje. A to je jako hodně obecné pak asi jako u různých specifik. Mm-hmm. No, záleží určitě na člověku. Když se třeba podíváme na lidi, který určitě je typ lidí, který prostě do terapie by nechtěli jít, dejme tomu z nějakého důvodu, že možná se k tomu dostanou za pár let a budou se říkat, že už měli dávno, ale třeba v tuhle chvíli jsou ochotní nějak na sobě pracovat, ale nechtějí jít prostě jakoby k terapeutovi. Jaký vnímáte jako velmi dobrý formy nějaký ty jakoby sebeterapie, co člověk vlastně může udělat, pokud se jakoby sedne doma a řekne si, jak si věnovat, nevím, týdně třeba 2 hodiny tomu, že fakt budu dělat nějakou jako psychickou hygienu. Co byste doporučila? Tak asi třeba to psaní si, komu nevadí psat si deník, tak tohle se dá doporučit, že to je taky nějaký jako čas, prostor pro sebe. Myslím si, že hodně lidí, teda aspoň co slýchám, chodí do terapie i kvůli tomu, že si ten čas na sebe hledají těžko. Že tohle je i takový jako permanentka do fitka, jakože někam pravidelně chodí a ten prostor si pro sebe najdou. Doporučila bych taky prostě z klasika, ale sport. A prostě nějak upravit si svůj životní styl a věnovat se i klidně nějakým věcem, které nemusí jako vyloženě vypadat jako terapie, ale jsou třeba nějak sebe rozvojový třeba ve skupině, ať už jsou to nějaké jako tady kroužky a ty jako spousta věcí, které se nemarketují jako terapie, prostě jsou dobrý pro psychický zdraví. Skvělý. Asi bych řekl, je to kombinace prostě ty nějaký ty psychohygieny, ale zároveň stimulování toho těla, aby v něm byly dobrý podmínky, ať už jsme se bavili spánek, extrémně důležitý, nevím, strava, pohyb, můžeme se bavit o věcech, který třeba sám za sebe můžu říct. Věci jako sauna mi prostě funguje jakoby super. Fantasticky. Plavání je další věc, která fakt se říká, že má jako velmi dobrý efekt prostě třeba na nějaký tyhle jako mírné formy deprese a tohodle. To je vlastně zase je to takový ten, a to si myslím, taky souvisí s dnešní společností, že spíš než aby jsme takový ty basics, který je těchto 5 věcí, kdy jsme, je to, ale více lidi hledají ty 2-3% nějaký zázračný, já nevím, ozdravný pobyt, na který odjedou prostě na jeden den a přijde tam nějaký. Aby nemuseli moc věcí měnit. A přijde tam osvícení a najednou pak jako vstanou a všechno bude jinak a ten pohon jim to dá vlastně dlouhodobě. Tak nakonec jsou to ty basics, o kterém se tak jako bavíme, že jo? Je to prostě, věřím, že to by nějaká ta zdravá struktura kolem sebe, těch zdravých vztahů v rodině i v životě. Nějaká ta věc, kdy člověk vypracoval člověk na tom, na čem co ho baví. Péče o tělo v formě spánku, stravy a všech těchto z těch věcí a pak si myslím, že člověk může být
velmi dobrá jako jednotka a bude připravený těm svým věcem jako čelit. A možná i teda ještě bych znovu zdůraznila ty vztahy, že takhle jako ta tendence může být i tak hodně se soustředit na sebe, ale vlastně i klidně dělat něco s druhýma pro druhý. Právě mít ten pocit sounáležitosti, nejenom, že chci být jako nejlepší tady profil na Instagramu, ale jako mít tu pospolitost nějak. Tohle mi připadá hrozně důležitý. Nebo se nějak inspirovat umění. Všechno tohle mi připadá. Jako zažívat i nějaký trošku věci z přesahu, nejenom a plnit tabulky. Což dnešní doba tomu docela nahrává. Naprosto s tím souhlasím a vlastně čet jsem, především jakým to bylo v nějakým sérii podcastu, přesně jako mluvili, člověk dřív jako je dobrý, že mu někdo dává, ale když dává on, tak to má daleko lepší prostě ten vnitřní jakoby efekt. Já to sám vidím, jako strašně rád dělám lidem radost v nějakých těchto věcech a ten vnitřní pocit, který z toho je vždycky, ale se může to být jenom i tohle může být forma nějaký závislosti samozřejmě. Možná to dělat jako ostatním dobře, může být zase nějaká jako podprahová věc, kdy vlastně se snažím něco si kompenzovat. Kdo ví, to bychom tady s toho udělali terapeutický sezení. Ale mám nás dvě poslední věci. A to je první věc z toho, kdybyste tady u stolu mohla sejít se třema lidma. Z jakýhokoliv století mohlo to být lidi, kteří už dávno prostě jakoby nežijou, slavní filozofové, psychologové, kdokoliv, jaký tři lidi by to byly. No já bych možná i měla tendenci někam jako za nima se vydat, když by to šlo. Ne, tak určitě by mě zajímalo sedět s Freudem, Jungem. Bylo by zajímavý se vydat s Darwinem na putování Beaglem. A asi by se mi třeba líbilo zajít na koncert Milesa Davise. To je krásná odpověď. My tady ještě máme takovou tradici v rámci tohohle, to už jsem vám říkal jakoby před podcastem, že vlastně předchozí host vždycky vybírá knížku pro dalšího. Tuhle jsem teda vybral já, protože předchozí host tady byl dva dny zpátky a ještě jsem ji nestihl jakoby sehnat. Mm-hmm. Tady dostanete tady ode mě knížku právě o zmíněném Gáborovi Maté. Tady doufám, že jste ještě nečetla. Ne, mám teda radost. A zeptám se vás na doporučení pro další hosta. A já bych doporučila knížku, kterou jsem nedávno dostala od kamaráda a od Andrease Webera. A je to Cítí, tedy je. A má to nějaký podnadpis Poetická ekologie. A víc to pojednává o tom, že prožívání je jako nějaký univerzální princip živé přírody. A takový pohled, který se dívá i na život jako v šířeji než jenom u člověka. Fantastický, ještě dneska ji objednám a já vám moc děkuji za váš čas, byl to skvělý rozhovor, byla jste úžasná, velmi příjemná a děkuji. Budu rád, když se ještě někdy uvidíme a třeba zase za rok uděláme nějakou revizi a zjistíme, co je novýho. Skvělý, děkuji.